Dobrý den, dámy a pánové. Rád bych vás přivítal u dnešního vzdělávacího videa na téma pullbacky a throwbacky, prolomení a návraty k SR zónám. O co se jedná? Pullback je návrat k proražené úrovni nebo zóně po prolomení směrem dolů a jako throwback označujeme vlastně totéž pouze obráceně a je to tedy návrat k proražené úrovni nebo zóně po proražení směrem vzhůru. Ukážeme si to hnedka na grafu, aby bylo jasno, o co teda se jedná. Tady máme nějakou zónu supportu, došlo k proražení a ten pullback je teda ten návrat, to přitažení z anglického teda překladu, ten návrat do té zóny proražené. A ten throwback je naopak, tedy, takže tam se jedná o proražení vzhůru a návrat směrem dolů k té proražené úrovni. Co to vlastně je, jako proč se tím zabýváme a proč by nás to mělo zajímat? Základní myšlenkou tohoto stylu obchodování je to, že po proražení určité úrovně ten trh rád otestuje tu úroveň, kterou prorazil a až potom se vydá tím směrem proražení. Je to také jakési ujištění se trhem, že to proražení je platné, že není falešné a že opravdu má nějaký vliv na budoucí vývoj toho trhu. Jedná se o dost úspěšnou metodu obchodování s velkou pravděpodobností úspěchu. Já ji velice rád používám ve svým price action obchodování. A navíc tento způsob obchodování má často dobrý poměr rizika k tomu potenciálnímu zisku, takzvaný RRR. A to hlavně kvůli tomu, že ten stop loss bývá strašně malinký, protože se dává většinou hned těsně nad nebo pod tu SR zónu a ten take profit může být mnohonásobně větší, protože často vlastně chytnete tímto proražení nějakým novým trendem, jo? Zachytíte ten nový trend třeba na začátku, když prorazíte nějaké obchodní pásmo a můžete vlastně být od začátku trendu už v trhu. Existují vlastně dva takové zásadní přístupy u toho vstupu do obchodu. Jednak můžete vstoupit agresivně, to znamená, že hned jakmile se ta cena dostane, dotkne té proražené úrovně, ať už je to linka nebo raději teda ta zóna, a nebo až případně po vytvoření nějaké té svíčkové formace nebo nějaké potvrzující formace, zkrátka, která nás ujistí v tom, že ten zamýšlený směr je ten správný. Nemusí to být nutně klasická svíčková formace, může se jednat v případě ve směru longu třeba o nějaké 2-3 zelené svíčky. Zkrátka bylo jasné, že ta cena na tu SR zónu reaguje a odráží se od ní opět dál. Je možné také využít kombinaci těch obou vstupů, což docela rád používám já. Můžeme tím pádem otevřít polovinu pozice agresivně hned na dotyku a druhou polovinu až teda po jakémsi potvrzení toho našeho směru. Tímto si zajistíme, že ten obchod vám takzvaně neuteče. To je pro všechny ty, kteří bojují trošku s trpělivostí a neradi čekají, jestli teda do obchodu vstoupí nebo nevstoupí a zároveň prostě nemají tu trpělivost a nechtějí o ten obchod přijít. A zároveň taky neriskujete celou částku hned od začátku. Tím, že otevřete vlastně polovinu pozice tím agresivním stylem, tak ten stop loss, který je za prvý velmi malý většinou a za druhý máte stop loss jenom s polovinou pozice, takže případné falešné proražení vás bude stát jenom velmi malou částku. Stop loss nastavujeme tak nějak přirozeně pod nebo nad tu SR zónu nebo případně tu potvrzující formaci. Všechno si samozřejmě ukážeme na grafech. Take profit, jak už všude říkám a píšu, dělím rád na 2-3 části. A to z jednoduchého důvodu, a to je ten, že často ten první take profit je dobré uzavřít relativně brzy nebo zkrátka na nějaké první logické SR zóně a ten stop loss potom posunout na break even, protože tam přichází ta krásná chvíle, kdy je to pro naší psychologii v našich hlavách velice už jako příjemný, jednoduchý obchod,
obchod, protože ve chvíli, kdy jste uzavřeli část obchodu v zisku a zároveň máte stop loss na break even, tak ta psychická stránka věci se stává strašně, strašně jednoduchou. A pak už jde jenom o to, o trénování trpělivosti a uzavírání take profitu 2, případně 3 někde na dalších úrovních. Takže ten obchod už potom běží takzvaně bez rizika a můžeme si počkat i na dost velký pohyb. V případě, že jste třeba na 4-hodinovým nebo denním grafu, tak ten pohyb může být opravdu dlouhý a zajímavý a pokryje vám mnoho malých ztrát. Stačí jeden takový větší pohyb. A take profit 2, take profit 3 případně opět bych volil na logických SR úrovních trhů. Případně, když nevidíte na tom aktuálně zobrazeném grafu nějakou logickou úroveň, tak bych doporučil posunout time frame, prostě zobrazit si time frame o jedna výš. Pak, když koukáte třeba na 4-hodinový graf, tak se podívat na denní graf a z denního grafu už celkem jistě vyčtete nějakou logickou SR zónu, kde by se dal ten obchod uzavřít. Vrátím se opět k těm grafům ze začátku, kde bych teda ukázal aspoň ten přístup, jak konzervativní, tak ten agresivní styl. Máme tady nějaké vyznačené obchodní pásmo, tady jsme vyznačili zónu supportu, tady došlo celkem jasnému proražení, jo, máme tady několik svíček, obchodujeme pod tou proraženou zónou, takže tam to proražení je evidentní. A tady došlo k návratu. A to je to, na co čekáme po takovém proražení. A jak už jsem říkal, agresivní styl je ten, že ve chvíli, kdy se ta cena dotkne tady té spodní části TSR zóny, tak okamžitě vstupujete do short obchodu. Nicméně můžete udělat teda tak, jak jsem doporučoval, že máte jenom polovinu zamýšlené pozice v tento moment. Stop loss nějak 10, 20, třeba jo, nějakou logickou vzdálenost podle timeframeu nad tu SR zónu. A jste teda v polovině té zamýšlené pozice. No a teď můžete počkat, jestli se objeví nějaká potvrzující formace, která vám naznačí, že ten pokles bude pokračovat. V tomto případě by tím konzervativním vstupem bylo podle mýho názoru proražení minima tady té nerozhodné svíčky. Tady vidíte, že tahle se přiblížila k té zóně, tahle se do ní dostala, ale velice rychle uzavřela zpátky téměř na té otavírací hodnotě. Takže tady je jasný, že těch prodávajících je hodně, takže navíc tady další svíčka otestovala úplně identické maximum a potom prudce klesla. Takže tady po proražení toho minima téhle svíčky bych otevíral právě tu druhou část pozice. To je také jakési to potvrzení, že opravdu ta cena se odráží od téhle úrovně a chce pokračovat dolů. Tady vidíte, že to pokračování bylo celkem rychlé, zrovna evidentní. Takže tady je ten příklad toho obchodu směrem short. Vzhledem tomu, že tady nevidíme žádnou logickou SR zónu na take profit, tak jak už jsem říkal, z toho z jednohodinového grafu si přepnete třeba na 4-hodinový a snadno naleznete nějakou SR zónu, kde uzavřít jednu nebo dvě části těch pozic. Měl bych tady ten opačný příklad, to je 4-hodinový graf, tady máme teda nějakou trendovou čáru, zde došlo k proražení vzhůru, opět obchodujeme několik svíček nad, zde došlo k otestování té trendové čáry, takže tady by se dal otevřít první polovina té long pozice se stop lossem někde, tady bych logicky dal tady někde pod tahle ta minima, jo, aby to mělo nějakou logiku ten stop loss, aby byl ochráněn tím trhem před zasažením, tak před nějakou bariéru, což by bylo zhruba někde tady a tady vidíte, že ta první část pozice bohužel teda na stop lossu skončí. Nicméně, jo, tady ten spodní stín samozřejmě ten stop loss zasáhne. Nicméně ve chvíli, kdy se vytvoří tady ta další svíčka, to je nádherná bičí svíčka, k
která sice se dostala celkem nízko, nicméně uzavřela zpátky u té trendové čáry. Takže tady bych otevíral tím konzervativním stylem druhou část pozice, konkrétně po proražení teda nad maximem tady té svíčky. Takže tady bych nastavil taky poloviční velikost té pozice, takže stejně velkou jako tady v tom případě. No a stop loss by teda musel být tady pod tím minimem a první take profit bych volil tak nějak logicky tady u těch maxim. Ve chvíli, kdy teda tady zasáhne ten take profit to maximum, uzavřel bych polovinu pozice a další polovinu bych posunul jednak stop loss na break even a jednak ten take profit 2 by byl zase už někde jinde. Tady bych si opět, když tady nevidím nic nalevo, nějakou logickou SR zónu, přepnu na denní graf z toho 4-hodinového a snadno, když vždycky najdete snadno nějakou SR zónu z nějaké nedávné doby, takže myslím si, že nemusíte ani časově utíkat nějak mnoho dozadu. A teďko bych si dovolil podívat na nějaké aktuální grafy. Tady máme třeba aktuálně graf ropy, kde jsem teda vyznačil nějakou celkem té denní graf, dlouhodobou SR zónu. Tady vidíte opět krásný příklad, jak to funguje na mnoho trzích a ta pravděpodobnost toho úspěchu je opravdu celkem slušná. Tady vidíte evidentní proražení vzhůru, návrat přesně do té SR zóny a opět odraz vzhůru. Takže v tomhle případě se dalo obchodovat ten dotyk, jo, ta konzervativním stylem dotyk té SR zóny, okamžitě vstup do long pozice se stop lossem teda pod tou SR zónou a první take profit by byl někde tady u těch maxim, jo? Tady celkem snadno uzavřete rychle část pozice. Ve chvíli, kdybyste chtěli otevřít tu druhou část pozice konzervativně, tak tady logicky dostanete se velkou červenou svíčkou dolů, pak tady máte dvě celkem malé nerozhodné svíčky. Takže po jejich proražení směrem vzhůru se dá otevřít teda ta druhá část té pozice. Tam zkrátka jde o to, aby bylo jasné, že ten trh na tu zónu, jo, reaguje, že prostě ji neignoruje. Takže to, což tady ty dvě svíčky opravdu znamenají, že ta cena už dolů klesat nechce, už se zastavila a pohybuje se teda kolem té SR zóny a tady by se dalo nastavit teda buy stop příkaz nad maximum téhle svíčky a vstoupili byste do druhé části té pozice. Takže tady byste šli vlastně už s plnou pozicí směrem nahoru. Tady byste se dostali na take profit 1. Stop loss byste posunuli na break even, což v tomhle případě by vám pravděpodobně ukončilo už nyní tu polovinu pozice, kterou jste otevřeli teda tady nad tím. Nicméně tahle ta jedna polovina pozice by stále teda byla aktivní. Jo, tady máte ten vstup tady, takže tady ten obchod by vlastně teďko ještě stále trval. Takže teď a vzhledem tomu, že ta ropa teď vypadá, že spíš se podíváme asi ještě o něco výš, protože další SR zóna je někde kolem 62 zhruba, kde bych teda hledal nějaký short vstup, nějakou příležitost. Tak tady si myslím, že kdo by měl tady tu polovinu pozice, tak bych ještě určitě čekal až k té další SR zóně, ale ten stop loss už máte na break even, takže už jste psychicky v klidu. Další graf nedávno tady u SDH v denní graf, tady byla ta dlouhodobá SR zóna, kde se nedal, tady nechtělo prorazit. No a tady vidíte, že po tom proražení teda došlo k otestování směrem dolů a tady vidíte, jak se ta cena prudce odrazila rychle zpátky nahoru od této proražené SR zóny. Takže ono to funguje opravdu velice dobře. Já bych si dovolil vám ukázat i můj nedávný zrealizovaný obchod na libře proti japonskému jenu, je to taky denní graf. Tady jsem měl vyznačenou dlouhodobou SR zónu na tom denním grafu. Tady došlo k rychlému jasnému proražení. Takže teď v tuhle chvíli, když jsem viděl, že ten graf prorazil vzhůru, tak jsem čekal, až se ta cena dostane zpět, nebo jestli se cena dostane zpět do té proražené SR zóny. A to se stalo o v podstatě několik týdnů později.
trpělivost je důležitá. A teď jsem čekal, tady jsem neobchodoval jsem agresivně, obchodoval jsem, čekal jsem na konzervativní vstup, neboli až na nějaké potvrzení toho, že ten trh se bude odrážet zpátky nahoru, protože ten pokles směrem do té SR zóny byl dost prudký, rychlý. Tady vidíte, že i na chviličku jsme se dostali malinko pod tu SR zónu, nicméně nic, co by jo, nějak výrazně vyčnívalo nebo proráželo tady tu logickou SR zónu, která by se klidně dala nakreslit malinko širší směrem dolů. Takže tady jako je to všechno v pořádku a ve chvíli, kdy ten trh vytvořil tady tu jednu zelenou svíčku a tuhle zelenou svíčku, tak tady nad tím jsem vstupoval do long obchodu se stop lossem tady těsně asi 20-30 pipů pod tady tím minimem a první take profit jsem měl někde tady u těch maxim, kam jsme se dostali, myslím, že tady už někde kolem vrcholu téhle svíčky jsem uzavřel polovinu pozice, druhou polovinu jsem posunul na break even a ten take profit 2 jsem měl teda tady u těch maxim nastavený. A tady vidíte, že teda ten trh postupně ten stop loss na hodnotě break even teda zasáhl. A ještě vám řeknu jeden takový tip. Spousta lidí se mě ptá, že proč nevstupuju, nebo jestli vstupuju do obchodu, když tu zónu otestujeme jako znovu, po druhý, po třetí třeba. Jo? Tady máme první test, tady je teda ten druhý. Ono teda samozřejmě těch dílčích testů té zóny je více, ale tak ten celkový velký test, jako je tadyhle je první a tohle je druhý test. Tady třeba zrovna to vyšlo krásně, dokonce ta minima, vidíte, že jsou téměř identická, což je na takhle volatilním páru úžasný, jak ta technická analýza funguje. Nicméně tohle já už většinou neobchoduju, protože ve chvíli, kdy se ten trh otestuje tu SR zónu jednou, odrazí se, nevytvoří vyšší maximum než předchozí. Jo, to znamená, že to maximum je nižší. Takže ta pravděpodobnost, že ta maxima budou postupně klesat a zároveň i ty minima, že se vrátíme zpátky po tu SR zónu, je větší než tady při tom prvním otestování. Takže ty další otestování já už obchodu celkem nedat. Zrovna tady by to samozřejmě vyšlo naprosto dokonale. Tady byste zasáhli jak třeba take profit 1 někde tady u těch maxim, take profit 2 i 3 třeba, jo, tady opravdu by to bylo krásný, nicméně tohle už nesplňuje tu konzervativnost tohohle stylu obchodování. Takže já doufám, že pullbacky a throwbacky se stanou vaším oblíbeným tématem. Můžete samozřejmě diskutovat a psát otázky na info@fxt.cz a já se budu těšit někdy příště opět. Nashledanou.